To je úplně jedno, vole. Teď se mám dobře, bolí mi hlava. Jak se může dět dobře, když tě bolí hlava, vole. To byla pičovina. Jo? Ej, fakt, že jo? Já už tě někdo slyšela. Debil. To za není možný, vole. Hej, ale já se s tím fakt vyspím. Tak krutě. Hej, já s tím půjdu normálně do toho. Tvrdý sex. Po telefonu, vole. Onda trama. V lese, vole. Ne. Jo, vole, to bude v lese. U vody. Hej, ne, já si chci spát na té louce. Hej, ale já tam fakt za ním přijdu. Já úplně řeknu. Pustím nitro. Ne, prosím tě, ne. Ty jsi takový pítel, vole. Ej, co tam furt děláš? Já. Julino. Já chci kredit. Teď jsem... Já se posru. A já se pobleju. Číst. Posrat. Hej, já valím spát už, že? Hej, ale já se s ním fakt vyspím. Hej, ale já se s ním fakt vyspím. Ty točíš. Jo, tak. Hippie, já se pozoru. Hippie. Hej, vole, ve mně už to klíčí.